Mladá Boleslav zažila už devátou muzejní noc. Program byl připraven ve Sboru českých bratří, kde si příchozí mohli prohlédnout výstavu velkoformátových fotografií Zdeňka Halíře a Vladimíra Kuřátka Máchův kraj poetický slovem a obrazem. Ožilo i muzeum Mladoboleslavska. Dnešní muzejní noc je nazvaná Svátky jara a je věnovaná vlastně lidovým zvykům především a lidové hudbě. Tak to znamená, že na pódiu vystoupí dva soubory lidového tance a zpěvu, a to Kolovrátek a Izeran z Řepova a Furián z Malé Bělé. Tady na ploše nádvoří jsme připravili různé tradiční dětské hry, když to jsou kuličky, šipky, výroba pistolek s gumičkou a ze dřeva a další atrakce. Samozřejmě je to pro děti, tak ty ukončíme v průběhu noci už 22 hodin. A jak takovýmsi vrcholem celé muzejní noci bude ohňová show nazvaná Zrození motýla na hradní baště. Samozřejmě je volný vstup do všech prostor muzea, do všech výstav a expozic. Jak jste zatím spokojen s návštěvností? Dá se říci, že je slušná. Ono to počasí to asi přece jenom trošku ovlivnilo, je přece jenom větrno, hrozil déšť. Takže mnozí lidé se to asi rozmysleli, ale zrovna teď, kolem té 8:30 se ta návštěvnost zlepšuje, tak věřím, že se v podstatě vyrovná těm minulým letům. A tak se také stalo. Naplněn byl i městský palác Tempel. Na dnešní muzejní noc jsme si připravili především broušení kamenných šperků. Děti si je můžou vybrousit, provrtat, namalovat. Potom je tady na parkánu připraven turnaj v točení káčou a v ruském kuželníku. A protože 17. května 1846 byl patentován saxofon, tak tady máme výtvarné dílny k saxofonu, takže si tady děti vymodelují saxofon, pak můžou si i namalovat, a dále je tady připravena soutěž poznávání hudebních dechových nástrojů. No a celý program je doplněn potom saxofonovým vystoupením pana Miroslava Kučery a nahoře v galerii divadelním vystoupením souboru Heč. Pozdně gotický městský palác Tempel byl postaven kolem roku 1490 jako sídlo hejtmana boleslavského panství Jana Císařovského z Hliníka. Návštěvníci tak měli další možnost vidět třípodlažní budovu, která je skvostem vladislavsko-jagellonské gotiky. Během muzejní noci byl také návštěvníkům Škoda muzea umožněn bezplatný vstup do všech expozičních a výstavních prostor. Zpřístupněn byl i depozitář prototypů a sportovních vozů. Dobovou atmosféru začátku minulého století v průběhu celého večera dotvářelo hudební vystoupení kapely Funny Fellow. V sálech se promítaly filmy z dějin automobilky. Nyní se na 24. května chystá Noc kostelů. Program bude připraven od 19 hodin v kostele Nanebevzetí Panny Marie. Roman Klesa, 1. Boleslavská.